Já jsem tady, Lenice, buď hodná. Bylo odstartováno, nejlépe odskočila dvojka, ale jednička učí. Dostihuje, možná, že i předstihla. Takže teď je pořadí jedna a na druhé pozici dvojka s trojkou teď se rozstáhly. Jedna, tři, dva, čtyři, pět. Takže to je neoficiální pořadí. A už se rozjíždí návnada. Bylo odstartováno. Nejlepou skočila pětka, ale už ho předběhla dvojka. To je Mahony a ujímá se vedení. A tak teď uvidíme, jak dlouho mu to vydrží. Teď se z toho pole hodnou to ještě kým a snaží se překlouzet. Takže jedna, dva, no, to nevím, to jsem nevěděl, jak to udělal. A máme odstartováno. Zatím je tam ve středu trojka a na první místo pětka, jo, pětka, teď se tam prosákla, protože já jsem ji tam vlastně přizvala. A už je to tady, 5, 2, 1 a 6. Takže prosím, trojku, pětku a dvojku.